Happy wife, happy life. Šťastná žena, šťastný život. Velká pravda. Na etiketě tohoto Irshaye Oliver Frizzante 2022 z ZD Němčičky. Takže velkopavlovická vinařská podoblast. Světle žlutá barva se zelenými odlesky. Bohaté perlení na Frizzante určitě. A velmi, velmi výrazná vůně, co jiného bychom asi u Irshaye očekávali. Spousta marmelád z letního ovoce, lehce možná i z ovoce exotického. Do toho přichází koření, takové jemné, zábavné likérové tóny. Ta chuť, ta je velmi překvapivá, protože vůně je typicky mazlivá, nasládlá, zatímco chuť je suchá, svěží, dynamická. Wow, no to je pecka. Takže dámy a pánové, takhle vypadá svěží, suché, šťastné Frizzante.